dvě, jedna, pravá čtyři, růží, 160, levá čtyři, dlouhá, levá pět, utáhne, 100, pravá tři, 80, pravá pět, hodně utáhne, růží, na levá pět, 100, skok, 80, běžte vlevo, levá čtyři, zůří a levá pět, hodně vtáhne, 350, běžte vlevo, 250, levá pět, vtáhne, levá sedm, pravá šest, dlouhá, opatrně, devět, Roman, díky pekne. Zatiaľ práve celkom v pohode, tak dúfajme, že sa bude dariť aj ďalej. Musím kus upraviť hlas toho navigátora, lebo nepočujem veľmi rozpis cez motor. Levá čtyři, 250.
7. Svince som si neprešiel ani raz, tak dúfam, že si to budem pamätať ešte. Ja rozmýtal, to som ešte nešiel. Rozpis som si napísal pred pár minútami, ale som si ho zabudol prejsť. 3, 2, 1, 80, pravá 1, cez horizont, full, a cez horizont, full, 120, pomal, pravá 3, dlouhá, a pravá 3, minus, levá 2, dvě, půl, sto, vrta, levá šest, osmdesát,
70. Prvka vrata, pravá 5, pozdě, 70. Levá 2, brzda, pravá 4, dlouhá, 80. Přes horizont, levá 3, zůstaň, 60. Pomal, levá 3, kope, levá 4, minus. A pravá 3, dlouhá, 100. Brzda, brzda, levá 6, pozdě, otevře, přes horizont. Brzda, brzda, pravá 6, 180. Klikaté, brzda, brzda, levá 7, 60. Pravá 3, full, přes horizont a levá 2. Pravá 2, fůl, 200. Pomal, pravá 3, minus, levá 3, skok, pravá 3, kope, 180. Pravá 2, levá 2, fůl, 180. Přes horizont. Pravá 2, levá 3, brzda, brzda, pravá 6, 100. Pravá 3, odboč, 80, levá 2, full. Přes horizont, jeď rovně, levá 2, a brzda, brzda, přes horizont, pravá 6, levá 6. A levá 5, 80. Pravá 3 a pravá 4, přes horizont, brzda, brzda, levá 5 a levá 3 a pravá 7, 40, levá 4, full, přes horizont, 250. Levá 3, přes horizont, 80, pravá 2, full, brzda, pravá 3 a pravá 4, táhne, levá 4, přes horizont, pravá 5, levá 7, pravá 2 a přes most, brzda, brzda, pravá 6, World record. A to asi len kvôli tomu, že jednou až rať. Levá 6, 40.
auta. Levá 4 a pravá 4 a levá 3, 120. Přes horizont. Kope, opatrně, levá 1, 120. Levá 7, zúží, 50. Pravá 6, neveš, 60. Levá 6, 100. Pravá 6, neveš, 160. Pravá 4, levá 3, zúží, levá 4, 250, levá 7, že si zase tak nerozrazím retarder, že mi bude stať v ceste. Tři, dvě, jedna, levá šest, neveš, 80, pravá 4, levá 2, pravá 2, levá 3, rozšíří, 140, opatrně, neveš, pravá 7, zúží, 120, levá 2, 120, levá 1, 100, pravá 2, 200, opatrně, neveš, pravá 6, levá 6, rozšíří, 50, pravá 1, 100, pravá 3, 120, levá 3, levá 2, rozšíří, 250, opatrně, pravá 7, neveš, levá 2, pravá 1, rozšíří, 300. Dík, Ondro. Pravá 3, dlouhá, přes horizont, 120, opatrně, most, zúží, pravá 5, neveš, 100. Levá 3, pravá 4, 200. Opatrně, neveš, levá 4, zúží, 80, levá 1, 80. Levá 2, 100. Pravá 6, neveš, 120, držte vpravo, opatrně, neveš, klikaté, 30, levá 1, skok, držte uprostřed, pravá 1, 100, pravá 4, levá 2, pravá 2, levá 3, rozšíří, 140, opatrně, neveš, pravá 7, zúží, 120, levá 2, 100, levá 1, 100, pravá 2, 180, opatrně, neveš, pravá 6, levá 6, rozšíří, 60, pravá 2, 100. Vole. To fakt? Kokos, štartuj.
štart. Štartera si predali. Kas. Debilné retardéry, fakt. Prepočul toto, no. Pravá 1, 60, levá 2, pravá 3, fůl, 100, levá 2, dlouhá, 150, brzda, brzda, levá 2, pravá 5, levá 4, pravá 3, 250. To som si teda pomohol teraz, no.
kokos, není servis dokonca.
trasách. Levá 1, 70, pravá 3, hodně vtáhne a přes horizont, levá 2, 80, pravá 2, 140, pravá 1, levá 2, nie. Chcelo by to servis. Jeď rovně, 60, pravá 3, přízni, 70, levá 7, 60, pravá 2, dlouhá, 7, 120, levá 4, přízni, minus, pravá 3, levá 6, 60, pravá 2, utáhne, pravá 3, levá 6, 70, pravá 1, dlouhá, 200, dvě, brzda, pravá tři, neveš, 300. Pravá jedna, dlouhá, 140, levá 6, růží, 80. Pravá jedna, dlouhá. Pravá tři, levá jedna, 80, levá dvě, 70, levá tři, fůl, 250. Bacha, brzda, brzda, levá 4, pomalu, pravá 6, neveš, pravá 1, 70. Kope, levá 2, pravá 5, utáhne, 160. Levá 5, utáhne, pravá 3, 80. Levá 2, řízni, 60, levá 1, pravá 2, brzda, brzda, pravá 5, neveš, 300. Levá 1, dlouhá, brzda, brzda, pravá 4, zúží, 400. Levá 1, fůl, 200. Brzda, levá 2, pomalu, levá 5, neveš. Cíl. Bolo fakt tesné, no. Toho som myslel, že som hotový. Som videl aj skôr to zakvačené, ale tam na tom stĺpe elektrickom. Ach, tak toto je môj dobrý závod. Fintele. Asi som už išiel tú rýchlosku, ale nemám potuchy, kadiaľ to vedie.
3, levá 2, pravá 3, zúží do levá 4, neřeš 120, pravá 2, 200, bacha, levá 3, zúží, levá 7, pravá 3, levá 3, 100, jedna, bacha, brzda, brzda, pravá 6, pravá 2, 140. Bacha, levá 6, řízni, 100. Pravá 6, řízni, 200. Brzda, levá 6, neřeš, pravá 3, do levá 2, 200, brzda, levá 1, most, levá 6 a levá 3, do pravá 5, levá 3, 100, levá 4, neřeš, pravá 5, minus, minus, utáhne, 140. Brzda, brzda, levá 6, pravá 4. A levá 3, a pravá 2, dlouhá, levá 3, do. Pravá 4, do, pravá 1. A levá 1, levá 4. Pravá 3, brzda, brzda, pravá 5, levá 4, utáhne. Ne. Cíl. Chudák auto, to si prežilo teraz. Eč, dneska to veľmi nevyšlo. Tak snad na budúce.